Production. Instrumental by Keith.
بس ما حيبقى قول واحد مسك الميكروفون تلاقي خلي الكل مركز بالاو او خلي الجمهور ينرفون على ايش لازم كل لابس بنفس اللون احنا مش بالجيش لازم لازم التميز لا تكسب الفوق فوق فوز تقول واحد مش واحد بقلب واحد وبس وبيطلع ولا واحد دبلجة تخص مش رخص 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 مش رخص. Takže v tuhle chvíli se situace mění v podstatě z minuty na minutu a potřebujeme vymyslet náš další počin, co bude dál, takže poprosím, aby opět vyslal. Pravicová scéna neměla takovou sílu, o jakou se snaží. Chceme toho dosáhnout nenásilnou formou, bez toho, aby se komukoliv něco stalo, a tím myslíme samozřejmě naše řady i řady ostatních. Takže určitě dávejte pozor na sebe, koukejte kolem sebe a zůstaňme společně, protože jde nám to krásně a díky, že jste tady a že to zvládáte v téhle zimě a s touhle situací.